Čus buvole z rýžového pole. Teda, mohl bych to říkat jakože čus vole z rýžového pole, protože se to líp vyslovuje a je to takové... Nevím, líp to zní, ale pro případ, že by se na to dívali moc malé děti nebo až moc dospělí lidé, tak budu říkat čus buvole z rýžového pole. No a jsou má takový lepší kontext trošku, takže tak. A můžete říct, jak se vám ten nový pozdrav líbí a jestli ho mám používat a nebo ne. Takže tak. Ahoj lidi, já vás vítám u svého dalšího videa po strašně dlouhé době a moje poslední video vyšlo na Halloween, což je skoro půl roku. Tohle video by mělo být teda takové spíše informační a ještě nemám úplně promyšlené úplně všechno, co řeknu, takže než to promyslím, tak bych vám chtěl říct pár věcí. Za prvé bych vám chtěl popřát veselé a šťastné Velikonoce. To je špatně, že? Jsem se netrefil za ten. Tak to ty časová pásma ve Vietnamu, to je strašně matoucí. Sakra. No a takže místo Velikonoc vám popřeji šťastný nový rok a užijte si Silvestra. Taky špatně? Ne. Tak teďka jsem už dobře, já bych vám měl popřát šťastné a veselé Vánoce. Taky špatně? Popřál bych ještě Halloweena, ale na to jsem popřával už v posledním videu, že jo? Takže mohli bychom jít do toho informačního videa. Ale tak, když už bych chtěl popřát něco, aspoň něco dobře, tak vám přeji hodně štěstí k vysvědčení a přijímačkám, i když ty už asi znáte většinu výsledky, že jo? A k maturitám a absolventským pracím a tak dále a tak dále. A ať přežijete ten školní rok ve zdraví, červen už je za chvilku tady. A budou prázdniny. Takže můžete zase chodit na koupaliště a na hory a na výlety a na tábory a k moři a já nevím kam. Já už nevím co říct. To už je skoro z videa. Nope. Není. Určitě jste se radovali z toho, že Lima už asi přestal točit, je mrtvý a já si to začal skoro myslet taky. Akorát, že ne, nope, ten zasraný rejžožerovský Vietnamčík je zpátky. Takže neumřel jsem a měl bych začít točit snad, doufám, zase aktivně a doufám, že nebudu zase lemralina, jako jsem byl doteď, protože já jsem na točení informačky plánoval už minulý víkend a vlastně jsem to plánoval ještě předtím víkend, předchozí víkend, a už jsem to tak 4 nebo 5 víkendů, že jsem plánoval informačku a několik víkendů už celkově plánuju natočit jakékoliv video, ale konečně pohudík pro mě, bohužel pro vás, jsem se k tomu dokopal, takže tady je to video. Mimochodem, má nové brýle, ale nikoho to nezajímá, že? Takže už bych mohl přijít té informační části a neměl bych se už tolik rozkecávat, protože to vůbec není tipné, ani záživné a nic z toho nemáte a akorát se tady vykecávám do kamery po té dlouhé době a teďka se zase rozkecávám, ale to je prostě, když se strašně dlouho abstinovali z toho, že já jsem přesto nenatáčel dlouho a teďka prostě to strašně moc prožívám. Prostě jakože jsem se zbavil drogy, natáčení, odvykl jsem si a ty se do toho zase dostávám. Asi. Možná budu zase líný a odvyknu si. No. Ty vole, já se k tomu snad nedostanu. Jo a mimochodem mám teďka skvělý pokoj oproti poslednímu videu. Já mám teďka prostě tady, už ten mobil není na dvojpatrovce na palandě, to se přesunul jsem to dolů a trošku jsem si tady udělal zeď. A ještě by tam měl jít Deadpool plakát, ale ten tam ještě nemám. A zase se rozkecávám. Já si zabiju. Já si zabodnu tuhle propisku do krku a prostě se zabiju, protože já vás tady úplně uludím, ukecám a nic se nedozvíte, aspoň ne v blízké době a budete muset popřeskakovat velkou část videa a já to nechci vystřihávat. Sakryš. No, zase jsem nezemřel. Takže, teď jsme v té informační části. No, i když jsem nebyl aktivní na YouTube zrovna, tak svoji aktivitu jsem pořád držel na svém facebookovém osobním profilu. A vlastně hodně jim to začalo vadit už, že jsem strašný spamer a já to vím. A ačkoliv spíše něco sdílím, tak často tam píšu nějaké statusy. A teď mě napadlo, když jsem aktivní na Facebooku, něco mě tam napadá, ale na YouTube nic. Co kdybych místo toho, abych ty statusy psal na Facebook, tak co kdybych je předělal do videopodoby, natočil je a dal na YouTube. Tím pádem bude moje menší aktivita na Facebooku a větší aktivita na YouTube a všichni budou spokojení. Nebo aspoň já. Teda... Nikdo. No ale prostě,
Měl bych prostě, snad každý den mě napadne něco napsat na Facebook, tak místo toho to udělám na YouTube. Vlastně já přijedu domů ze školy, nebo z večerky, ano, já vážně mám večerku, nebo moji rodiče. Nám něco natočím večer, pokud to nezapomenu přes ten den. A další den to nastříhám a mělo by to být asi krátké, takže to půjde hned na YouTube, pokud to stihnu. A tak by to mělo pokračovat dále a dále, dokud mě nezačnou napadat smyslnější, nebo důležitější, nebo záživnější videa, ale udrží to aspoň aktivitu na mém Facebooku a mohlo by to přitáhnout aspoň trošku lidí. Takže to by bylo k tomuhle ohledně aktivity, pokud nebudu lemralína. Jo, jinak vlastně za tu dobu se nasromažilo na mém profilu dost lidí, kteří ani nevěděli, že vůbec točím na YouTube, takže pokud jste tady teďka nový a našli jste mě přes můj Facebook profil, nebo prostě celkově nový, je z YouTube, tak já vás tady vítám a snad se vám na tomhle kanále bude líbit. Pokusím se už i pro vás, i pro ty starší diváky natáčet o něco častěji. Jinak co se týká herních videí, tak ty asi nějakou dobu nebudou, protože doma mi teďka nefunguje počítač a nevím, kdy zase fungovat bude. A mám teda doma notebook mojí sestry, ale tam je nainstalovaný zatím jenom Left 4 Dead 2 a Minecraft a nevím, jestli mě ani bude moc pouštět, abych tam něco natáčel, ale v blízké době asi nic nečekejte, nebo aspoň nic závratného a vlastně já jsem nic závratného netočil ani předtím, protože jsem vlastně z ničeho nenatočil víc než 2 nebo 3 díly. No ale to abyste viděli, co se týče herních záležitostí. A potom bych mohl často, to vlastně vychází z těch statusů na Facebooku, ale prostě celkově bych mohl začít často nějaké viny, protože mě napadají strašná spousta, nebo teďka si nic nevybavím, ale často mi něco napadne, nějaká malá blbost, která by šla udělat do krátkého vinu. To není velikost, víte čeho. Prostě by to šlo předělat do krátkého vinu a hodit to na Facebook, a teda ne na Facebook, na YouTube a bylo by z toho další video. Potom by mě napadaly nějaké sketche nebo možná nějaký ten minifilm, i když minifilm asi ne, spíš ta sketch. Vlastně pár nápadů mám a akorát zbývá mít čas to uspořádat, sestříhat, sepsat, natočit, udělat prostě. Ale měli byste se na něco těšit, doufám. Potom bych chtěl natočit něco podobného Draw My Life, ale to něco trošku jiného. Co jsem zkoušel hledat, tak zatím nikdo netočil a mohlo by být první, kdo by to vůbec natočil. A já bych vám rád řekl víc, ale já nevím, kdy to udělám a do té doby by mi to mohl někdo z vás čornout. Možná už to teďka někoho napadá, co chci udělat. By mi to mohl někdo čornout, natočit to přede mnou a já bych nebyl první. A to by bylo pro mě špatné. A co ještě říct? Nenapadá mě, co ještě říct, takže já mám pozdravovat pár lidí a já si to musím napsat na nějaký random kus papíru, který jsem našel u sebe na stole. Takže teďka pozdravím a pokud ještě budu ti něco říct, tak to řeknu potom. Takže tak, ale myslím, že tu poslednou část jste se už dozvěděli, co se týče budoucnosti na mém kanále. Chtěl bych prostě točit aktivněji. Video statusy, skeče, viny, možná nějaké hry, možná nějaký minifilm. Co se týče vlogů, tak ještě nevím, zatím mi žádný nenapadá, ale sám by se k nějakému tématu mohlo vyjádřit. A jediné momentálně, co by se dalo řešit, tak je ta YouTube válka mezi dvěma nejmenovanými YouTubery, nebo třemi, a imigranti, i když to už téma už taky stáhne trošku, ale k tomu se asi vyjadřovat nebudu moc. Takže mám pozdravit Kiku, Slávka, Vráťu, Čibiho, Štěpku, Anet, Domču, sebe, ne, Adama. A už je to asi všechno, snad jsem nikoho nevynechal. Takže mě zatím nic jiného nenapadlo, co bych mohl říct. Takže se mi to video moc protahuju, takže já se s vámi loučím, doufám, že zůstanete na mém kanále, pokud jste už byli, nebo že ti noví se mě pokusí odebírat, dej mi odběr a já se vás pokusím aktivně zabavovat nebo nudit. Byl bych rád za každý like, popřípadně dislike, komentář, sdílení. Ještě lajky nevím, jak k čemu moc jsou, když je to informační video, kde jsem dal akorát informace a nebylo tu asi nic moc, co by se vám mohlo líbit. Možná by dali like akorát ti, které jsem pozdravil. Buďte trošku vděční, prosím. Ale mohli byste mě sdílet a pokusím se teda být aktivní pro ty další lidi, i staré lidi. Takže já se s váma loučím. A see you later, fellas.